Dobrý den, zdravím vás z malebné obce Skuhrov na Berounsku, kde pro vás právě v té budově za mnou máme ke koupi byt o dispozici 2+1. Tak se na něj pojďte podívat. Veškeré informace o tomto bytě najdete na www.byt-skuhrov.cz. A pokud se vám líbilo vše, co jste až doposud viděli, tak mi zavolejte a přijďte se podívat osobně. Těším se na vás.